No. Takže máme tady krásnou baráž. Terénní je CX-1.24. Tak, tady máme přichystané stopky a schválně stopneme si, za jak dlouho bude vybitá tady ta baterka, jo? 4,8 V, 220 mAh, která se standardně k tomu autáku dává. Tak schválně uvidíme, jak dlouho vydrží. Tak, auto už mám přichystané, protože ty svorky v celku jsou dost pracní na to narvat. Takže si auták zapneme. To by se nám krásně rozsvítit. Takže takhle krásně nám svítí. Takhle krásně nám vypadá. Super. Máme připraveno. Spárujeme si to se svisílajdou. Super. Skvělý. Beata už tuší, o co půjde. Tak zapneme si stroj. To znamená, jdeme na to. Začátek a jdeme jezdit. Tak. Jo, jediná nevýhoda u toho ECX je, jo, chtělo by to vyvážit trošku tu karoserii nebo dát dopředu nějaký závaží, kde největší vlastně tíhne na zadek díky té baterce i té karoserii si tomu náhradnímu kolu, který tam je. Takže je to pak znát, jo, když budu vidět, že tady nějaký prudší kopec, tak se budu chtít převracet. To znamená, musím najet pozadu a pozadu to krásně vyjedu. Jo, vyjedu, teď se nám to trošku kouslo za karoserii. To je taky taková nevýhoda, že vlastně za ty růžky na těch baťákách se to někdy prostě má tendenci chytnout. No, teď jsme spadli. Nevadí, jdeme dál. Super. No, jinak to jezdí pěkně, dá se s tím v celku i dojemné jezdit. Tak, objedeme, překlopíme paní Beatu. No, viď. Holka je překvapená. Tak, to se odešla. Tak. Super. No, vidíte, že celkový rychle to auto dokáže jezdit. Tak, vydáme dvě minutky. Hohoho, jdeme dál. Přišla, jo, vidíte, že opravdu ta váha jde na ten zadek. Takže se nám to pak takhle krásně převrátí. Jo, no, je to hodně prudký. No to je to, viď? Sranda, to auto tě baví strašně. Ale víš, proti tobě. No, je krásný, viď, kočičko? No, je nádherný, já vím. No, chtěl bych nějakého nadávače. Se na to kouslo za ty blaťáky trošku. Ale jak ta karoserie je fakt pěkně udělaná, no, to je ono. Takový ještě nešťastný, mohli být líp větši. No, vymyšlený. Nebo víc takhle, tady je vykrojený. Taková ještě, takový slabší článek celého toho. Zajezdíte dobře. Tak teď paní Bratku překvapíme.
co si to opravdu chytne, což je nevýhoda. Trošku opravdeme. Kutička, víc, jak to, nalazí se. No, krásně povedlo. To je dolalo, super. Super, super, super. Zkusíme nějaký kopeček ještě. Jo, ještě tam dobře. Tak jsme na tom, pět, no, už bude baterka asi dodělávat. Pravdě jsem to trošku trýval. Tak otečíme. No, a je to tady. Jo, už nám mrká. Jo, a tím končíme. Takže tím je auto pořešený, takže stopka. Jo, že jsem to zdržel, takže 5,5, já si myslím, že 5 krásných minut, jo, co mám vyzkoušený, co už jsem to víckrát jel, takže takhle ta baráž prostě vydrží jezdit, no, takže není to žádný zázrak, je dobrý mít víc těch baterek, aby se to mohli changeovat, ale po ježdění je to celku slušný, krásný malý autíčko, pěkně udělaný, tyjo. Když se dá krásně jako naklápět. Takže super, je fakt příjemný, není ani těžký. Prostě super terénáček. Takže čáko, takže pamatujte tyhle bateriečky malý. 5 minuteček, víc, Beatko. No jo, kočička. Máš pravdu.